den, dobrý den, dobrý den, to nejde, dobrý den, halo. Jak mě tam nahoře slyšíte? Tak tohle, co díky nefungujícím mikrofonům tak neformálně začalo, to je ta zajímavá zábava v Praze pro mladé z celé republiky, kteří si hledají své místo na slunci jako budoucí zpěváci či manekínky, hudebníci, švadlenky nebo textaři. Ano, to je ta známá a populární šance pro vás. Ano, šance pro každého. Ale především pro toho, kdo už alespoň něco umí. K prvnímu bodu programu, a to jsou zpěváci amatéři. Tak já bych vám chtěl představit první zpěvačku, je to Zdenka Marková. A my vám prozradíme, že je povoláním technickou asistentkou Akademie věd. Saša Štefanová je zaměstnána v pražské Artii. Nesporný objev. 17letý sazeč Jan Nádvorník. Temperamentní Michaele Baumruckerové je 16 let a pracuje v tiskárně Mladé fronty v Klánovicích. Přehlídka zpěváků zatím skončila. Teď poznáte v šanci pro švadlenky šikovné dívčí ruce a hlavy. Jednou z přihlášených je Emma Suchá z Jihlavy. Pro tu takzvanou šanci pro vás, kde bych ráda předvedla svůj model a taky model maminky. Je to zvláštní zajímavý druh zábavy a možnost způsobu uplatnění pro například pro zpěváky, pro návrhářky, pro dívky, které by se rády staly manekinkama. A vidím v tom určitý druh uplatnění se v tom smyslu, že tato šance dává velkou příležitost mladým lidem, o kterých by se jiným způsobem nikdy nikdo nedověděl. Na pódiu v Lucerně jako první zatím vidíme Zdenu Divišovou z Prahy. Společně s porotou, obecenstvem, můžete hodnotit nejen jaký šaty sedí, ale i její švadlenské provedení. Druhá švadlenka ve vlastních mini je Irena Musilová, také z Prahy. A tady je konečně Emma Suchá z Jihlavy v šatech, jejichž tvorbu od tušky až po ušití jste s námi už sledovali. Přehlídka trochu řídkých řad švadlenek končí, i tady se dozvíte výsledek později. A hipšová hudba zahudla něco nového a to znamená, že sledujete dívky, které touží být manekínkami nebo fotomodelkami. Sledujete plavnou chůzi Rutky Kochmanové z Kralup. To je zase Tamara Slavíčková z Klatov. Manekínka
tatínky musí umět kulturou svého projevu, to je Mirka Přibylová z Hořovic u Berouna, uplatnit všechny kvality materiálů, textilí, kůže, obuvy i dalších doplňků. Teď vidíte Hanku Treslerovou z Prahy, jak se uplatňuje. Hodnotí se způsob chůze, elegance předvedení a vzhled. Vidíte Alenu Hlaváčkovou z Prahy. Jako poslední jste viděli Elišku Červenkovou z Pozořic u Brna. I tady se ještě hodnocení nedozvíte, ale tentokrát to má ještě malý háček. Zahraje zatím neznámý, nebo málo známý, taneční orchestr při státní konzervatoři, jehož vedoucím je Jan Spálený. Říkají si z Hippopotamusis, tedy po našem nosorůžčata. Crimson threads that cling so tight in a reach and out of sight. When she walks by, she brightens of a neighborhood. Oh, every guy will make her his if he just could. Díky jim se kandidátky na titul Typ 67 převlékly. Samozřejmě, manekinky musí umět předvést všechno. Královskou robu, jemné či zimní prádlo, stejně jako síť na ryby. A je to dost tvrdá a náročná prověrka pohybových a fyzických dispozic. Šance vyžaduje totiž nejen odvahu. A teď rychle do šatny. Ale pane kolego. Ne, já myslím do šatny, kde se sčítají hlasy pro a proti, kde o vítězi rozhodne nepříbuzenská porota všeho obecenstva. Všimáte si, co potkáváme cestou známých obličejů? A známých obličejů. Šance je šance, ale když to nevíde, tak člověk aspoň získá podpis. Ha, tady už jsou kyberneťáčci, kteří nám řeknou, kdo co vyhrál. V soutěži zpěváků zvítězil Karel Bláha z Prahy, kterého vám ukazujeme a zpovídáme ve zkušebně Pražské konzervatoře. Tak jste zazářel jako hotová hvězda. Hotový zpěvák. To do toho, opravdu to ještě mám moc daleko. Teprve to jsou moje začátky a já bych ještě opravdu chtěl mnoho víc dokázat než... Karel je teď ve třetím ročníku konzervatoře. Zatím se jeho hlas rozléhá hlavně v učebnách, ale jeho talent a píle slibují, že ho časem uslyšíme i jinde. A teď jeho vítězná píseň. Další laureáti, tky, vítězka soutěže minulé šance na typ 67, Helena Krejčíková z Prahy. A vítězka dnešních švadlenek, Ema Suchá z Jihlavy. A teď uvidíte první dvě dívky z dnešní soutěže manekýnek a fotomodelek na typ 67. Alena Hlaváčková a Hanna Treslerová, obě z Prahy. Aby bylo jasno, šance probíhala řadu měsíců a vítězové jednotlivých šancí postupují do finále, které bude na letošních libereckých výstavních trzích. Tam budou i autoři písniček, které vyšly vítězně z jednotlivých soutěží. Tentokrát to vyhrála píseň Otakara Žebráka, Zdeňka Marata, Marty Kubišové a Heleny Vondráčkové, Můj obrázek roztrhej. Roztrhej bílej papír místo něj, do rámečku můžeš mi dát, la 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 la, už o nic nebědím, vím, že málo záleží.
Doufejme, že v letošní šanci přišli ke slovu ti praví. Pokud se domníváte, že ne, nic není ztraceno. Talenty se dají hledat i jinde. Méně celostátně, s menší pompou, ale s nemenším elánem. Zkusíte si to taky?